Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u nové série z hry Banishers Ghost of New Eden. Ghosts. Docela dlouhý název, hej. A docela jsem se jako těšil na tu hru, hej, protože je to od studia Dotnod, což jsou typci, co dělali první Life is Strange. A ještě jednu mám pocit hru, co jsem hrál od nich. Nedělali na hru Vampíra, ahoj? A nahodovaj? Nevím, nejsem si teď jistý. Ale Don't Not? Myslím, jo, říkám to správně. Tak ti jsou, mám rád to studio, první Life is Strange, super hra. A vydané je to Focus Entertainmentem. Jediné, co mě tak trošku mrzí, je, že to nemá češtinu, protože Focus občas má i češtiny na svých hrách, takže škoda, že zrovna tahle hra ji nemá. Takže se bude muset smířit s angličtinou. A hra vychází, pokud to vydám tak, jak chci, tak to vyjde den potom, co ta hra se objevila na Steamu, co vyšla. Takže rovnou na to jdeme. Wow, kolik tu... pět obtížností? Příběh, jednoduchá, normal, hard, very hard, okay. Players to wish and forgiving combat challenge, balance experience, challenging combat a very challenging. Já si nemyslím, že tady je něco, kdyby to byly achievementy na nejtěžší obtížnost, tak bych byl možná i začal na nejtěžší, ale jsem si skoro jistý, že tady nic takového není. Kdybych se po jistotu podíval jenom, tak jako, ať neřeknu. Ale myslím si, že můžeme hrát na jakoukoliv obtížnost. Fuck it. Začneme normálně budeme hrát na hard, ať je trochu sranda. Pokud to bude fungovat tak, jak si myslím, tak hard bych měl zvládat teoreticky. A co tu máme? Enemy damage, enemy health pointy, samozřejmě amount of jak se to čte? Decoctions? Fuck! What the? Decoctions. You recur after encounters and timing of exploration puzzle. Oh, exploration puzzle budou mít i nějaký timing, je těžší, ok. You can change difficulty whenever you want. Cool, takže kdyby to bylo fakt strašně těžké, tak se shodíme difficulty. Každopádně, jdem na to. Já ten příběh úplně moc si nejsem jistý, ale vím, že tam jsou nějaké... Jsme Banisherové, vím, že tam jsou nějací duchové, hrajeme za, myslím, že je týpka a babu nějakou, jeho ženu mám pocit, hrajeme. Uvidíme. Hej, máme úvodní díl, trošku delší, protáhneme to, takže si užijte intro a pak se zase uslyšíme. Madam, sir, the ship lies at anchor off New Eden. A tender stands at your disposal. I dreamed of clouds, great long fluffy bastards, low over the sea. I dreamed of the abyss, in the darkest reaches of the deepest ocean. A good day to you, my love. And a good day to you too. Are we in New England? Welcome to America. Something's bothering you. Charles's letter. What of it? The ghost must be uncommonly dangerous, or he would banish it himself. And we shall charge him double. I'm serious. If the Reverend needs help, this can be no easy business. Red, you best be ready. I'll be careful, Master Duarte. Your apprentice stands ready to serve. Come on, Atea, we need to go. And I need to pee.
Rory McWraith, gallant to the last. Life to the living, death to the dead. Consider our lovers, Antea and Red, the greatest banishers I ever knew. Life to the living, we say, and death to the dead. It is not so simple. Since the dawn of humanity, the dead have lingered. Dead as alive, we are complex and emotional beings. Many and tangled are the ties that bind. Since the beginning of memory, banishers have fought to sever those ties. Death is but a trifle. It comes to us all. To haunt or be haunted. There lies the true horror. I, Charles Davenport, should know it. The haunting of New Eden scared me to death. I dearly wish I had not begged my friends to come and lift the curse. If this is June, I'd hate to see January. I wanted to freeze my backside off in the summertime. I'd have stayed in Scotland. London wasn't much better. Look at it. As cold as a bishop's arse. And twice as white. I don't mind saying it, I'm very disappointed. Charles wasn't lying. New Eden is cold as death. You may well be disappointed. You'd better be at the tavern. With a hot grog. Or two. OK. Super intro, hej. Už se mi hned líbí, že jeden z charakterů je Scott. A tahleta borka vypadá tež dost drsně. Eret a I'm weary Atia. of long, boring sea voyages to grim, faraway lands. I can't remember the last time we did something else than Antia, work. sorry. Ne After Atia, this, ale Antia. we should set sail somewhere warm and A on safe. zní strašně dobře, já se ani nevybavuju, kdy naposled jsem hrál za nějakou Scotta. No Odeznělo such place. přesně. But it's not a bad idea. Máme něco, nebo... Oh, vypadá to, že už máme něco a rovnou máme mapu. Cool. Quest itemy, všechno, máme kytičky. OK. Evoluce? Chronicles. To budou asi příběhové části nějaké. A hunting cases, jasné. Dobře, tak to jdem rozjet. Hezký kompas. Hra vypadá dobře. Super, trochu jiný styl jak Life is Strange, ale tak to se dá očekat, ne? Ne všechno může být úplně stylizované. Have I mentioned how Akorát grim this place is? zdá se mi to, nebo má ta heard you the hra first zapnutý time. motion blur. But I don't disagree. Mám pocit, že se mi to nezdá. Mám taky pocit, že to má motion blur, to se mi moc nelíbí. Můžu? Můžu sprintovat. Jsem myslel, že můžu sklouznout. a není tady slide, tak nic. Interakt? Jo. Takže interaktování je Ečkem, se vším. Tyjo, hodně daleká cesta až do té taverny, pro boha. Člověk si nemůže ani zajít na grog v klídečku. Myši. Rap. I think we can get through here. Sure. Let's go traipsing through the rotten, falling fungus. down house. No comment. Moje oblíbeně. Protahování se. Looks steady enough. Díky, že jsi to otestoval za mě. Už jdu.
Ne, já to můžu skipnout? Ale to je cutscéna totiž. Uh-oh. Watch out! Dobrý. Já jsem si všimnul, my máme oba dva tu lahvičku na sobě. Keep going. I'll find a way to meet up with you. Jo. Overeager apprentices. Hele, co je tohle? Jsem se nedíval, jestli mi to ta mapa řekla. Budu předstírat, že jsem na to přišel úplně sám. Teď se dívám, ty lišty, římsy. A místa, že to vypadá jakoby oblezle nějakýma květinkama žlutýma, že to není jakoby klasická žlutá barva, ale... Jo, třeba tohle. To je cool. Ečko? Jo. Dobrý, všecko je Ečko. Good to know. Jo, to je cool. Bílá a žlutá květina. A tady bude boj. Light attack, heavy attack, OK. Too slow. Dobře. Nevím, jenom jako pro zajímavost, já vím, že tady je banishování, nějaká schopnost, mě zajímá, jestli to můžeme už používat. Banish, hledejte banish, někde tady bude banish. Už jsem to přijel, banish je někde na začátku. To chtěl zkusit, jestli už to funguje, i když typu, že ta hra mi to asi řekne, ale to je Ečkem, OK? Ne, nemůžu. Ta hra mi to pak asi řekne. Everything all right down there? Just a sneaky wanderer. You? Same, but I managed. Are these spectres watching the road? Maybe. But are they keeping people outside town? Or are they keeping them in? Budeme zabíjet duchy mečem. No, to budou asi nějaké okouzlené meče, řekl bych, očarované. Něco mi říká, že klasickým mečem asi nezabijete ducha. Who the fuck knows. Magie. Ale hezké prostředí. Blížíme se, co je tohle? Cool, takže budeme sbírat materiály na vylepšování. Nice. Tomb Raider style, tak se mi to líbí. Takové malé kraftící mechaniky se mi... si vždycky rád projdu. To mě baví. No, tak jako kraftění, prostě vybavení a tak, než že to je úplně main věc. Hej. Zvládneš, že? Protože jo. Behind you. Tohle, to je to banishování. To chci zkusit. Počkej, to je nějaká... As easy as falling off a box. To byl někdo... A ne, oni zabili, to jsou... mrtví. Can't tell how long these people are dead. The original settlers, perhaps. Whoever, this doesn't bode well. Takže víme, že minimálně ty spektrové zabíjí tady, OK. No jasně, lidi se proti asi duchu moc bránit nemůžou, co si jako budem. Pochybuji, že všichni tady mají meče, které můžou zabíjet duchy. Budeme se celé obejít, jo. Hele, tady něco bude. Banishment, tady. Attacking with your weapon fills the banish gauge. When the banish gauge is full, press E to banish attack. Aha, takže to se nabíjí nám. Time to leave for good. Enough. Nemůžu banishnout kohokoliv, hlavně, že to mám nabité, dobré vědět. Ale nabíjí se to dlouho. OK, dodžování. OK. Heavy ataky to dobí rychleji? Co mi to zdá. Co je tohle? Date, cannot say, month of June. New Eden is cursed. OK, to je všechno, co potřebuji vědět. These people left New Eden town just a few days ago. What exactly is going on here? Takže by dobré bylo zjistit, jak se budeme healovat později. Hodně kůže. Mouchy. Hodně kůže nacházíme. Takže to bude asi na více, ať unesem více Wow, nesekej se.
Více materiálu. 4. Oni mají level? Jo, čača taky banishují rychleji. Teda nabíjí rychleji. Co to bylo? Oh, OK, tohle to je healování. Petty fiend. Takže tíhletí silní nejdou zabít instantně, OK. Takže jenom na levelu věci. A healovat si, tyjo, neříkej mi, že to je Souls-like. Kámo, neříkej mi, že to je Souls-like. Že budu muset chodit nové ke campfireům a doplňovat si lahvičky s healem. To mi neříkej, brácho. Dodžování je rychlejší a nemáme staminu. Takže to není úplně Souls-like, to se mi líbí. That augurs badly for the case. Situation's worse than you thought. Let's wait to hear what Charles has to say. No, Charles na začátku měl svůj hrob, takže jako by mě zajímalo, jestli třeba on tež není duch. Screenshot. Nádhera. Empty docks in a growing settlement. Never a Empty good sign. docks. Are the town selectmen sitting on their arses? Isn't that vzhledem what tomu, že- selectmen do? Jsme našli tolik mrtvol, tak kdo ví, jestli tu ještě někdo naživu, že vůbec. When we get to town, we may need to split up to cover more ground. You may count on the most responsible student a Banisher could have. We'll see if you remember some of your teaching. If you're up for it. Always. Uvidím, já tento díl ještě nechám zvuk tak, jak je. Já se pokusím nemluvit, když oni mluví a do příště, když tak fixnu to, ať můžu, když tak přes ní občas mluvit. Nechci je zase úplně moc potichu, ale nechci, ať mě přeřvávají, takže uvidíme. Fort Jericho. To zní dobře. Ale je to daleko. Půjdeme teď za příběhem prozatím. Not the busiest stables I've ever seen. No ostler and no horses. This town is less and less welcoming by the second. Jo, něco se tu určitě děje. New Eden Town. Tak, jsme oficiálně v New Edenu. Nádherný to měsíc. The welcoming committee. Let's find the inn. Let's find Charles. Jo, jestli někdo je vůbec návštěvu, to je úplně vymetý, no. To už jako It'll be good to jste see Charles začali... and Esther again. Would you a lecture on the sanctity of marriage? A pretty word for a set of shackles. I'm sure folk here are just as open-minded as Charles. Co to? Aha. My si budeme moci vybírat jako ty, jo. Co budeme říkat? Tak, musíme najít ten inn. Dog, cemetery a inn, OK. Jo! Živí někdo? Dobře. Jdem do toho innu prostě. Vypadá to, že se tam ani nikdo vykecavat nechce. Jo, co jsem chtěl říct. V téhle době bylo možné, že ještě pálili čarodějnice. This must be the inn. Každopádně myslím si, že kromě čarodějnic začali pálit všechny, protože tady je tak málo lidí, že Doomsday has come. Cool. Páni, baka dobrý žvanec. Mňamka. Miluji zenilé ryby. Máme specialita. Co je sakra tohle? Neříkej mi, že budeme dělat bounties. Path to meeting is closed by governor. OK. New curfew. In hours of darkness, stay in your homes, no discord, no turmoil. OK. A curfew? But why? The first resort of every self-respecting oppressor. Já myslím, že duchové. A hřbitově zavřený, jo? Tak už tak nějak mi to do sebe zapadá, no. Dobře. Doufám, že tam budeš, Charlesy. Uvidíme. Charlie, we're here. Your prayers are answered. Pour us a drink. Finally. Banisher, please come in. As it is cold, your serving woman may sit while we talk.
I'm the help. She's the boss. You're not Charles. My name is Antea Duarte. This is my partner, Red McWraith. Good day to you, sirs, madam. Now, where's Charles? Minister Davenport said help was on its way. I assumed... Keep digging, Fairfax. Good day. Pennington, captain of the train band. This here is thick-skinned Newsmith. We're the selectmen. What's left of us? Why is Charles not here? We're sorry for your loss. We'll do what we can for his widow. The Reverend is dead. When? How? A terrible tragedy. Though our faith sustains us, we are still very much in shock. Our shock at Reverend Davenport's killing is so great that we must sit here in comfort, losing precious time. As governor of the colony of New Eden, it is my responsibility... Look at us, sat here waiting to meet the same fate. We could all be miles away by now. You lot do what you want. I intend living. The esteemed select woman can be brusque. Forgive her. And rest assured that her aptitudes far outweigh her manners. Or lack thereof. Her point still stands, Fairfax. Sitting here, doing nothing, we are as lambs to the slaughter. The Banishers are here. Surely with their expertise we may yet prevail. Then I shall leave you and your expertise in ghosts and devils to find out. My expertise in blood and battle is of little use. Mistress Duarte, if I can be of service, yous may visit me at home. On the other side of the street, as it were. Well, Governor, shall you leave or shall you stay? For myself, I'll stay. Our company has suffered terribly. But we are worth saving. And now that you are here, save it we shall. Please, accept my sincerest condolences for the loss of your friend. We feel the loss of our minister so very keenly. Charles Davenport was a man of great knowledge and devotion. The pride, indeed, of New Eden. It discommodes me greatly to remember how we found his body in the cemetery. Indeed, it distresses me yet further to tell you that we do not know what so tragically cost him his life. Takže Charles fakt umřel. Takže to na začátku byl vážně jeho asi duch. Antia, takže, co si myslíte, že se stalo a nemohl ho nikdo zachránit? Could your physicians not save him? Would that we had a physician left, but it would have made no difference. Charles was dead when we found him, and we do not know how or why. One or two among our company have knowledge of the physic. Purples, they said, rupture, strangery, or sadness. Guesses, all. As a man of science in New Eden, I stand alone. You see, in my youth, I too was something of a demonologist. Rather a good one, if I say so myself. We're not demonologists, and neither was Charles. Is his widow Esther taking visitors? The widow Davenport is at home, and does not much venture out. Their house overlooks the dock. I offered Charles a home with a view across a pretty meadow, but he refused. He preferred the village life. Speak to her, if she'll see you. But she knows no more than we do about how her husband died. Oh cool, dokonce ona vám to řekne, co je hlavní otázka, to se mi líbí. To miluju v takovýchhle věcech. Tak jo, co je demonology? Vážně to jako studují démony? Zvláštní. You're a demonologist, you say? I am that.
like my father was before me. Faith and science are our twin compasses, you see, to a deeper understanding of the secrets of God's green and pleasant land, and those who threaten it. And what have your compasses told you about the curse? They have told me that Reverend Davenport was better placed than I to solve our problem, which is why you're here. We agreed it. I shall stand for the company, I said, as the moral authority, the anchor, and the rock, as Charles and his Banishers lift the curse. Headache, work all around. Možná se přijdem poradit. Perhaps we may come to you for advice. Please do, madam, for I would be only too glad to give it. Mně se líbí, jak fakt mluví prostě, jakože vážně tak, jak se prostě, no nechci říct tak, jak se přesně mluvilo, ale že to trochu, že nemluví prostě jenom anglicky. Jakože mluví, ale že ta mluva je taková, prostě není je prostě stará. Takže to se mi líbí. Takový malý detail, ale hned jako si fakt připadá, že je to v té době se to děje. Takže jo, proč je to tahle městečko tak prázdné? Why is town so empty? Of those who did not die, we are the few who stayed. Though our motivations may differ, all who remain have shown extraordinary faith and courage in the face of our adversity. Vrátí se? Kam všichni šli? Those who left, where did they go? Boston, outlying settlements. Anywhere, everywhere. Although, as you may have heard, the weather has likely closed the roads. Some believe the path through the dark woods offers salvation. I do not. I believe we must stand our ground. Vrátí se? Will they return when the curse is lifted? I fervently hope so. They have homes here. But we sent the children away some time ago, and many could not live with their absence. If we do not resolve this situation quickly, the community of New Eden shall be broken, perhaps forever. What can you tell me about the curse? I can tell you that it has been our misery for many long months now, and I can tell you that it worstens by the increment. First, there was pestilence and disease. Then came the nightmares. Then came madness. In the end came death. And death remains. But in all honesty, I think the weather is the worst part. This never-ending winter hangs heavy on us all. Worse yet, it traps us here. Co způsobilo zimu? A co věděl Charles? What did Charles know about it? What had he learned? Tragically, I had not yet had the opportunity to discuss this investigation, and his passing now excludes the possibility. Our late friend Charles faced a Herculean task and acquitted himself with honor. You will have to do far better than that, I'm afraid. Our contract stands. If you'll have it, yes, our contract stands for Charles. All right. For Charles. Dobrá, tak jsme si dozvěděli nějaké nové věci. A to znamená to, že Charles je tuhej a to je všechno, co jsme se dozvěděli. Bo nikdo nic neví, bo Charles nestihl prásknout, co se děje. Rip. Thank you. We have what we need. Then I wish you success. By my instruction, a room is prepared for you in the old schoolhouse. I'll be here if you need me. Typek byl trochu rude ze začátku, jsem si myslel jako, že je rasista jak svině, ale hej, neměl problém se bavit s Antinou. Freaking hell, bro. No comment.
to jsem úplně nechtěl. Mám na F-ku healování, ok, to si musím zapamatovat. Nevím, má cenu si tu oblídnout, zamčíno. Jo, tak nějak co mi došlo. Což asi teda zatím na tím asi... Pieces of 8. Piece of 8, nice. Takže tady je tahle měna, super. A my miluju tu měnu. Ona vždycky bývá jenom v pirátských hrách, je cool, že je i tady. Co jsem to chtěl říct? Jo, že zatím ještě ne, ale později... Uvidíme, moment. Those accursed sea storms. If only we'd been here earlier. No. Jo, But as Charles would say, another day, another soul to save. Já se tak dívám, my máme oba dva. These people have no idea what they're up against. My máme oba dva upravené louče, se dívám. Jak Red, tak Anti má... Anti, tak, fuck. Má upravenou louč. Hej. Public šikana, let's go. Jo, co jsem chtěl říct je, že... Počkej, můžeme mluvit lidma? Můžem. Dobré, já to jednoducho dokončím. Já si nevím, jestli si někdo díval na můj channel ještě té době, ale... A já jsem hrál hru, co se jmenovala Murdered, So Suspect, kde vlastně jsem hrál za policajta, který umřel a snažil se vyřešit vlastní vraždu s tím, že řešil i jiné vraždy v průběhu celého příběhu. A... Jestli jakože tahle hra s tím, co se později stane, pokud to správně chápu, tak mi připomíná docela ten So Suspect. Uvidím později, jak se vyvine příběh, ale teoreticky by to mohl být upgrade té hry. Uvidíme. Thick skin, right? We're sorry to disturb ty tahle ženská, cool. It'll take more than you to disturb me. What do you want? V klidu, jen pokecáme, hej, thick skine. To je jméno jak svině. Chceš vážně odejít? I take it you intend to leave town. Bloody right I do. New Eden is dying and anyone who stays is dead or deranged. No, odchází sama, to se ani nemusím ptát a jsem si jistý, že odchází sama. Vážně tady není žena šance? There's no hope for New Eden then? Not till the weather changes, and it don't look like changing. Klidně se zeptám i na tohle, i když vím odpověď. Will you go alone? I'll take my sister and anyone else who wishes. To čumím. You may come too if you wish. You look like you can handle yourself. Takže vypadá to, že se nestará jen o sebe. Super, tak to je bezva. Jakou tady hraješ roli? What's your role here, if you don't mind me asking? Lately, I do what needs doing when no one else will, weakened as they are by comfort and the curse. In normal times, I hunt. Now, though, it's cold enough to freeze the nankies off an horse, and the game rots as quick as you can get it home. You can't eat a ghost, can't skin it, can't sell it, so what'll be the use? Borka je dost drsná. O kletbě. So, the curse. What do you think is going on? I think nothing much about it. I think folk sickened and the crops failed. I think folk went mad. And I know we found the Reverend dead. O Governovi. Ona zněla, že je moc nemá ráda ty dva. What Ti of tři the se celkově governor? moc nemají rádi. Anything I To should tak know? znělo. That useless clackwagger. With Davenport dead, godly folk look to be led. Fairfax Askell couldn't be happier. I pity he'll get them all killed. Jo. Boris by je chtěl vést, ale asi všichni kvůli němu pravděpodobně umřou, ha. A Pennington? What of the captain? Now there's a man of worth. Oh. Without Saul Pennington, there'd be no town left at all. These last months have been hard on him. I hope his mettle holds. If I had my way, he'd be coming with us. I don't give a rat's knacks for loyalty, but the captain does. Aha, takže ona respektuje to Penningtona, zajímavý. Dobré, tak jo, dík. Well then, thank you for your help. Aye. Tak užívej. Jdeme, musíme najít Ester.
Vypadá to, že tady bude hodně mluvení v té... Dobře. To actually musím změnit. Protože já jsem zvyklý interaktovat F-kem. A tohle mě trochu jako znepříjemňuje život. F. A use item je Ečko. Takže to je already used, jak jsem to změnil. Am I tripping? No, jak jsem to změnil. F je interact a banish. A Ečko bude use item. No. Apply. Dobrá. Že F teďko bude banishování a Ečko bude item, takže Ečkem se healuju. Dobrá. Ještě něco? Ne. Tak jo. Rede, jsi moc tlustej, víš to? Já jsem ti říkal, jak jsem moc široký. Ona by nás měla znát, že? Podle všeho, jak se oni bavili předtím. Antea, Red. Come in. I've barely slept for fear you would not come. I'm at a loss. Would God even allow me to drag you into these dark times? Esther, you're not alone now. We're here. I'm so sorry we didn't get here on time. Truly. I know. Charles kept saying it. Have faith. They will come. If only he had kept his faith himself. What happened to him? Poor Charles. Just one more victim of the curse of New Eden. You know how he is. Was. Restless. Impatient. It's not that he gave up on you, his friends, but that he could wait no more. I believe he tried to lift the curse. I too have questions, but I have no answers. Nor do I now have a husband. What can you tell me about the esteemed Governor Haskell? Fairfax Haskell is well read and educated, but at times his back can be too stiff. He shares Charles's interest in the unknown, but his passion seems less than practical. He's an academic. Still, good to know our patron has some understanding of our work. We met the captain too, along with the huntress, Thickskin. Do you know them? I find Thickskin Newsmith's manner a little frightening, but I think she has a good heart. A fine hunter by all accounts. Captain Pennington comes with a reputation for soldiering. He comports himself with a wry dignity, but I suspect that beneath it all, he's just sad. Charles thought so too. There are wounds beneath Saul Pennington's armor, he said, that time and God have not yet healed. Oh shit, on je Saul Goodman. Better Call Saul reference here. Tak, co se stalo předtím, než jsme přišli? Nebo jak to tady šlo? Things, you know, before all this? Before the curse? It was a busy and exciting time. Charles immersed himself in the community here. He had a hand in everything. The people came to rely on him. I'm sure they look to someone else now, but I can't imagine it's the same. Takže vesnice přišla od jednoho z největších borců tady, tak to je dost na nic. Je něco, co bychom měli vědět. Ona by mohla něco vědět, když s tím Charlesem byla celou dobu vlastně. Is there anything we should know about?
Lord, deliver me, for I cannot endure this. I cannot endure it, and Charles does not deserve it. Anything at all, Esther. Please. I have felt Charles' present about the house. His ghost lingers. He needs help. If he's here, I promise I will know no rest until he has his. You can count on us. We'll start with the house. Charles's papers are gathered in his office. Take what you need. Thank you, Esther. We'll take a look around, if that's all right. OK, Anty, na durišti. May I be of any help? You stay put. We'll find the way. Portrait. You have your first hint. It contains information about the person is linked to. You can refer to those hints when given moment through hunting case. Oh, cool. Takže už začínáme řešit tu caseu, ha? To je super, tohleto. Přesně o tom jsem mluvil vlastně v tom Murdered Soul Suspect. Tam vlastně jste řešili, že jo, ty případy a vypadá to, že tady to bude podobné. A samozřejmě, hej, ta část That porcelain saw many a dinner turned ohledně lecture těch, with Charles. toho mrtvého, že jo. I miss him so. So do we, Like Esther. ghost lingers in Inca, you must gather hints about each involved hidden habitat. Once the hint has been already... Jo, takže musím všechno zjistit, takže to je stejné jak v tom vlastně, v tom Soul Suspect. Co je na tom stejného je to, že později jeden z těch vlastně dvou hlavních charakterů umře. Takže kvůli tomu říkám, že to je podobné. Ale teda aspoň myslím, podle toho, co jsem viděl v traileru. Nevím, jestli to je úplně spoiler, protože to byla jedna z prvních věcí, kterou ukázali, takže nemyslím si, že to úplně spoileruju, jakože. Uvidíme. This is Charles's. Možná bych také věci It's neměl like he říkat. never left. Ale hej, můj let's play, já Have si you můžu říkat, received co chci. other visitors? Aspoň se máme na co těšit. Uvidíme, co se stane. Although Mr. Bachelor came to see me, that was nice of him. Co je sakra tohle? Aha, dopis. Nebudem to I všechno didn't know číst. Eleanor and Charles were still in touch. The St. Paul Brotherhood is a tie that binds. Charles was so eager to continue his research here in New Eden. If only we had known what would befall us. Oh, piánko. Respekt. Purcell. Could you find nothing better? These days I lack the heart to play. Can't believe you brought your pianoforte to New England. It cost a fortune. But you cannot part a pianist from their beloved keys. Makes sense. Bundle of letters, my sweet Esther. Projdem všechno, hej, nikdy nevíte. Study a bedroom máme projít. Tak jo. Ready, ty zůstaň tady. I'll be right back. Charles is still here and Esther is completely distraught. She lost him, and now he's back, a ghastly figure. It must be unbearable. Borec musí tež být docela v háji, co si budem. Oh. Chess piece, huh? That's from the set he taught me with. I'd know it anywhere. Did he keep it to remind him of his favourite? Or to remind him that he had yet to beat me. I can still picture him crafting your very first Bane ring. Oh, on to You sound much vykraftil. more fond of the moment now than you were back then. Bit green for an actual haunting, you said. You were. Still, you did all right. Tamhle, no to dokonce ukazuje na hlavní věc, co hledáme, to je cool. Balls. Hey. Remember when he started to wear these to look wiser and older? Bruh. He was hiding his hair loss. Bruh. A real human moment. Right there. Co je tady? Knihy, tu na knih. Já se specificky dívám jenom na tyhle ty určité od Charlese. Charles napsal knihy. Kokos, borci kdysi milovali dopisy, ha? Typek tu má samé dopisy. Němčina, ha? To je tohle. Nějaký cár. Au, to vypadá.
13. When I say my bed shall comfort me, shall ease my complaint. 14. When those scares me with dreams, she comes to me in dreams. Scary boss. Oh, to je Bible. Charles's notes mention Job, chapter 7, verses 13 to 15. I'll look for that reference. Red, you dropped something. Nezmíníš se, jo? Co všechny ty sny znamenají? Slib soudného dne, noční můra přichází, vize, předučení nějakého. Borec už ani nemohl spát. These notes are erratic ramblings. Charles was worried about the curse plaguing the settlers' dreams. How malicious is this curse, tormenting people in their beds? Faith always was his beacon in the darkness. Something must have really triggered him if he lost his edge. Oh, jaký sběratelský item. Where do nightmares come from? Nejde moc poznat se sběratelský item, a co je prostě na čtení. Brož. Hezká. Charles always wore this brooch. His things are untouched. Nothing's moved. Se ani nedivím. Remember how they used to argue about books we hadn't read? Like we weren't there? Oh, you actually listened. I'd always let my mind wander. Same. Fruit misery. Ok, další Bible. Doctor's note. Lavender oil. Sleep. Aha, to je na spaní něco. To asi moc nepomohlo, typuju. Tady máme něco otevřeného. My dear sister, Charles is dead. To Esther's sister. Aha, to je jo. To je od Esther. Esther couldn't attend Charles's burial. No. Poor woman. That's terrible for her. To chápu. Esther never got to say farewell to Charles. Tak to je další Could dobrý have made důvod. him manifest. Now that we know why he might be back, we should go investigate the cemetery where he was found. Jo, já myslím, že to rovnou zapíchneme, protože teda ne. Protože ještě budeme muset nyní jít na další místo. Paris shop. On tu je obchod dokonce? Collectibles. Quest items. OK. A počkejte, takže máme hunting cases už. Aha, nám chybí od Charles Saint. Dobře, tak jdem. Are you leaving already? We need to investigate the cemetery. Nebo Esther, vrátíme se. Necháme tě tu dlouho samou. What will you do for my Charles? If he's present, we'll find him. Then we'll ask him what he wants us to do. Must I see him too? First, let's find out what happened. After that, we'll see. Best get started. Time may be against us. You be all right? I doubt it, but I'll do my work all the same. We came here to help Charles, and help Charles we shall. Ask around. See what people will tell you. I'll go to the cemetery and do the same. Be careful. Be careful. Aye. You too. Dobrá. Investigate cemetery. Já přemýšlím, jestli to uděláme ještě dneska, nebo už to nenecháme na příště třeba. Bo ono asi bude dobré si pokecat s těma lidma, já upřímně teď už nestíhám moc, a bych tenhle díl rád vydal. Takže mapu mám na tomhle tlačítku z nějakou důvodu, mě neznámou. Jo, tohle si necháme na příště, máme úvod.
Zjistili jsme, co se stalo, příště teda pořádně prozkoumáme ten systém toho té investigace a tak, takže máme se na co těšit. Děkuji za sledování prvního dílu z Banisherů a budu se nás těšit do dalšího. Doufám, že se vám teda video líbilo. Pokud ano, tak hoďte komentář nebo odběr pro další díly. A ta káp je realisticky vlhne. O můj bože, to je epic. Tak jo, díky a nemůžu otočit, můžu. Díky a u dalšího dílu nebo jiné série zatím čau.